Podle. Známý píše, že nic dál. Tahle ta budova se nazývá jak? Červená. Roztečou na louce. No jinak, když jdou boxeři do čeho, ano. Manžel na vodě menší než husa a je to manželovství. Kačena. Manžel! Manžel, kačer. No, tohle to je na ubytu. To nejsou reguly soutěže. Je to kulatá věc a na ní jsou namalované státy, vody. Když napíšeme něco ošklivé, tak to hned musíme vymazat a ta věc, kterou s tím mažeme. Ten, kdo hodně cvičí a v cirkuse na hrazdách létají nebo dole cvičí. Ano. Před třídou je stůl, za kterým sedí vyučující a je to... A to je zase zvíře, které může mít jeden nebo dva hrby a z jeho sosky se může zanáší, tak je to potvora. Trojnožný kovový. Hranulovalec. Trojstranný úher. Ten, kdo se o něco stará a manipuluje s tím a řídí to se. Krávy dávají. To, co držíš punčovky na nohách, se jmenuje. O to neznala. Tam, kde se, aby nebyly špinavé, se mají jeden. On to řekl v podstatě. Ale řekl to podstatné jméno. To, co se na to dává, se jmenuje. V každém letadle a lodi je. To, na co se 10 měsíců všichni přizeli. To je zákon na prezident. Je tam se na kartu, dostal jsem příklad, že 11 hodin musím Rysovací šablona, za třetí uchytka na ponožky, za čtvrté část lega a za páté pomocka cukráře při zdobení. Za prvé zapínání na korze, za druhé rysovací šablona, za třetí uchytka na ponožky, za čtvrté část lega, pomůcka cukráře při zdobení. Tak? Zapínání na korze. Ano, je to hra jojo, za druhé je to držák na utěrku, za třetí je to držák na permanentku na lyžařský vlek, za čtvrté je to dětská hračka, cvikátko průvodčího a za páté je to ozdoba. Tak za prvé, dětská hra jojo, držák na utěrku, držák na permanentku na lyžařský vlek, dětská hračka, cvikátko průvodčího a ozdoba. Ještě jednou. Držák na utěrku, držák na pernamentku na lyžařský vlek, dětská hračka na cvikátko průvodčího a ozdoba. Tak to druhý. To dáme to druhé, ten na utěrky. Držák na utěrku. Tvořítko, a budete potichu, protože to zná. Tvořítko na cukroví, louskáček na ořechy, pas na nevítané návštěvníky ledniček, pas na myši, pomocný držák při slibování předmětu. A ticho. Tvořítko na cukroví, louskáček na ořechy, pas na nevítané návštěvníky ledniček, pas na myši a pomocný držák při slibování předmětu. Tak, tvořítko na cukroví, louskáček na ořechy, pas na nevítané návštěvníky ledniček, pas na myši a
kterémukoliv soutěžící. Tady jsme, přidělili kolik. Počkat, tak. Mějte, prosím vás, mějte hned, že paní zástupkyně může mít vliv na váš plat. Ano, přepočítám se nebo nedopočítám se, ale nebude to tak až úplně pravda, protože ten vliv bude mít na to tady věcka. Tak co tam rozdělám za to, co dostane přikázat. Přečteme možnosti, budeme kolovat a vy si pak vyberete. Záložka úředních knih, pomůcka k otevírání korespondence a pomůcka při sčítání bankovek. Tak ještě jednou, jo? A ty jste potichu. Tak si to prohlédněme. Korespondence a pomůcka při sčítání bankovek. Dneska to jenom 4 varianty. Záložka. Ticho. Jo, taky soutěží. Ano, nebudete tady vykřikovat. To je pro divák. Soutěžící to nezdržují, dávají to do diváků, aby ti pak mohli rozhodnout. Rada pošťaček, záložka úředních knih, pomůcka k otevírání korespondence a pomůcka při sčítání bankovek. Můžu? No. Já jsem tady slyšel, že to napíchání do zítí. Tak jsem to slyšel. Ale to určitě není. To je na otvírání těch dopisů. Dobře, dáte ten. A vytyčování pravého úhlu, to si pošlete. Součást stavebnice Merkur, součást staršího typu foťáku a odrazové sklíčko na kolo. Tak zase z této strany. Zase se baví. Tak. Ještě jednou. Na chůl Tady jste to neposlouchali. Pomůcka na vytyčování pravého úhlu, součást stavebnice Merkur, součást staršího typu foťáku a odrazové sklíčko na kolo. Nic nemáte říkat. Říkala, že víte, měl jsem velký úspěch. Vydrželi mě katkoři No, a to jsem ještě přicházejte někde soutěžící. Ta dvojice sem, bude to trvat 2 minuty. Pouze zvuky můžete vydělat na ty nohy. Všechno s názorným tělem. Zvuky může vydávat. Zavazovačka bod. Zvířata. Žirafa jsem byla. Ruca, jo? Papoušek jsem byla. A zvuky můžou být. Jsem zvíře. Je sport. Ano. Co to je? Dál. Ježišmarja, kolik je čas? Celý? Cyklopnos? No, Dál. A dáme omezený počet. Ano. Štros. Labuť. Ano. Ano. Opice. Ano. Medvěd.
Kočka. Mňau. Myš. Ano. Sport. Je to povoleno. Skákání na trampolínu. Ano. Ne, právě. Kulisa. Vrhne. Pojďme to. Ano. Dobrý. Na druhém místě odzadu se umístí František se svou kolegyní. Gratuluju. Je Zdeňka. Jenom poravíš, tak. No, a na druhém místě gratuluju, tady máte věci dál. Děkuji.